Nabídka instalace Zboxu přišla v tu správnou chvíli. Ve chvíli, kdy se zavírají obchody, ve chvíli, kdy nemáme možnost chodit a běžně nakupovat, je prostě Zbox tím ideálním řešením pro to, jak si vyzvednout svůj nákup. Ohlasy na Zbox jsou velmi pozitivní. Využívá to spousta občanů, využívám to i já sám. V těch dobách, které dneska prožíváme, do nedávné doby se nedalo v podstatě nakoupit skoro nic v kamenných obchodech, tak ti lidé to využívají opravdu velkou měrou.